Máme tu Jakuba Krpálka, hráče La Plate, které tedy zvládlo další dramatickou koncovku. Děláte to schválně, takhle na závěr? Jo, vždycky je to vyhrocený, ale myslím si, že to k tomu patří, ale neděláme to určitě schválně. Je to prostě vášeň a náboj ve hře a že to s tím souvisí, no. Byly tam pasáže, když jste zase trochu hůře bránili, nebo ta defenzíva nebyla taková jako třeba ze začátku, čím si to vypadnutí jako z koncentrace vysvětlit? Určitě, no, vždycky máme nějaký takovýhle výpadek, ale nevím, přijde mi to, že se vždycky nějak prohodíme s bekama, se záložníkama vzadu, no. Nakonec výhra, ty si vlastně střelil ten rozhodující gol v oslabení. Jaký to byly pocity, nebo jaký to jsou pocity? Je to úžasný pocit, jako musím přiznat, že jo. My jsme tam tavili ve 4 a pak jsme to nějak vypíchli a běželi jsme sami na branku. Jsem rád, že jsem to proměnil, určitě. Stále se držíte na kontakt se Sarmatem, bude to tedy tak trochu vysněný boj až do posledního kola, do ten vzájemný souboj, jak se na to těšíš a co uděláte pro to, abyste uspěli? Tak, jakože doufali jsme, že to dneska zvládneme, abychom ten poslední zápas hráli o titul, takže bude to zajímavý a budeme se snažit to zlomit. Kubo, díky moc a ať příště hodně štěstí.